Tak co? Jak jsme na tom? Za 13 minut jdeme do vysílání, tak všem vytřeme zrak, co říkáte? Jsme tady. A potom jsem si řekl, může si za to sama, protože já jsem super klub a už nikdy si takovou sebestřednou pizdu nepustím k těm. V první řadě se přesvědčíme, že opravdu nikdo není doma, faj. Já značka. Hej, je tady někdo! Jak to bej? Víš, jak je pivo s milimaru drahý? No to... Doufám, že nenáš v úmyslu mě opít, Charlie. Proč bych to dělal? Aby jsi užíval. Užíval čeho? Tekle metla, hubky dubky, šup do hlubu na met. No, já myslím, že bude potřebovat pomoc. Jo. Tak mu vyřiďte, že čekám dole před barákem v autě. Mám na něm 7 taxi. Vy neděláte žádné zvuky? Ale to ne, tady třeba Lou ke konci hodně nahlas dýchá. No a ty snad ne! A tak já samozřejmě taky, když se poštěstí.